Polib ho. Ani nápad. Polib ho na ústa pro dobro výpravy. Dělám to vždycky, když přijdu. Zdravím. Rád vás poznávám. Kam muž musí dojít, aby poznal pravou extázi? Přemýšlejte. Bojovníci. Sakra, já vím. Mám to. Ty chceš, abychom kroutili našima citlivýma rukama tím, co je dlouhé. Chce, abychom ho udělali. Prostě to chyť pevně a jeď. Ano, ale my to neuděláme. Pro výpravu uděláme, co je potřeba. Fuj, Tajbl.